Čau, tady je Seaburn66 a chci vás přivítat u mojí nové hry Minecraft. A vidíte, už jsem tady hrál a chci vám ukázat, co jsem za tu dobu postavil. Už ho mám tak 2 dny a chci vám ukázat, co jsem za tu dobu postavil. Tak jen se koukejte. Creeper, tak s ním budeš Vanda. Pojď sem, Creepře. Ne. Tak tohle jsem samozřejmě nepostavil. To ne, takhle jsem to nemyslel, tak tady to chybí, to jsme si všimli, tak tam dáme TNTčka, zrovna co mám v ruce, ale nebudeme to odpalovat. Ne, tam se nekoukáme. Chci vám právě teďka ukázat, co jsem... Počkejte. Počkejte, já tady mám nějakou závadu, chvíli počkejte. Tak jo, a teda chci vám ukázat to, co jsem postavil. Tak ukážu ještě něco, jestli to stihnu, a teda jdeme na to. Ani tak dlouho jsem to nestavil, jako s tím se můžete kouknout. Tohle hlavně natáčím pro Dart 95, aby to viděl. Tak, tady mám našlapnej čudlík a takový ten, jako ten vystřelovač, nevím, jak se tomu říká. A když na to šlápnete, tak jsem se do toho dal železný meče, luky a šípy. A když na to stoupnete, tak vám to vyhodí a hned můžete jít dál tady dolů. Můžete jít hned dál a třeba jít do boje nebo něco takového. Tak, tudy, ještě to nemám hotový. Tady bych si to ještě měl dodělat. Jak říkám. Protože tady už to fakt ještě nemám. Tu spodní část ještě nemám. Takže jdeme ještě zase nahoru. Spodní část ještě nemám, ještě tam udělám nějaké věci. To vylepším, ale zatím mám tohle. S tady tím jsem si jako nedal moc práce, ale ukážu vám, s čím jsem si dal nejvíc práce. Tady ten plot byl docela těžký, ten mě jako štval. Jsem pořád musel, to bylo i delší snad, než stavět tuhle celou střechu. Ta střecha taky byla hrozně těžká, úplně jsem se s tím hrozně mučil, protože to je těžký. To je jasný, že je to těžký, ale je to těžký. No a samozřejmě pak tady ohromný věž a zkuste mi, jsem blbý jako vždy, a zkuste mi počkejte, jdeš pryč, ne, ty nevylezeš, ne, no tak to už není bylo vtipný. Tak jsem si dám teda dveře nebo něco. Tak a zkuste mi pak do komentářů napsat. Hele, ty pauci už mě fakt štvou. Vlastně ještě se chytím do sítě. Můžeš prosím tě uhnout. Já to nevyšplhám. Tak jsem si dal lítání a zkuste mi teda napsat. Vlastně lítat neumím. Co ty, že 6 zaseknu v té pavučině? Tak chvíli strpení.
Chviličku strpení, než slezu dolů. Není to rychlejš, nejde to sprintovat dolů. No proto, dělej. Tak. Ne, zase pavučina. Tak. Další pavučina. No a zkuste mi pak, já jsem to nedořekl, nevylez nahoru. Tak jo, umím lítat, no. Zkuste mi pak do komentářů napsat. Tohle je úplně na prd. Nebo to může být rozhledna, takováhle rozhledna. Třeba to může být rozhledna. A zkuste mi pak napsat, co si myslíte, že tohle celý, ta celá budova je, jo. Teďka něco podobného, co souvisejícího, dávají v kinech a začíná to na H, a končí to na T. A zkuste mi napsat, co vám to připomíná. Takhle to vypadá a to má být oko. Co vám to připomíná? Co, proč zavírá? No to je jedno. Co vám to připomíná? Co vám to připomíná? Hlavně neměl jsem to. No to je jedno, to je hezký. Co vám to připomíná? Napište mi do komentářů, co vám to připomíná. No tak a co vám to připomíná? Mně to připomíná, vám to neřeknu, protože vy mi to napíšete, co vám to připomíná. Takže mě to připomíná jako to, co mě to připomíná, ale vám to nemůže připomínat, protože vy to ještě nevíte, takže jsem ale chytrej. Jsem to zjistil jako první, co mi to připomíná. Tak jo, a tady vidíte, že tyhle další ten zlobr, nebo co to je? Zombík. A tak mi teda napište, Creeper, ne, prosím tě, nebouchni mi, prosím tě, ty jsi hodnej, vůbec nejseš zlej. Rychle, než mě zabije. On odchází. To je velmi zlé. To je velmi zlé. Ne, on bouchne. Bouchneš, až jsi mrtvej. Stejně bych ho zabil. Stejně bych se zabil sám. Tak jo, a čekajte, tady ještě osvětlím. Třeba tady tím. Presnou torčkou. Budu natáčet teda. Budu natáčet Minecraft. Jak asi už vidíte. Tak ho budu natáčet. A napište, co vám to připomíná. Jako myslím, nemusíte přesně podrobně, co vám to připomíná, ale třeba, počkej, to je zadní vchod, jo, to je ten kanon, co vám to připomíná třeba z filmu. První vám je to film, žádná hra, no taky hra je to. No a zkuste tam něco z toho vyluštit. Ještě vám jednou ukazuju. Ten mrak je blbej. Tak, ještě vám to jednou ukazuju. A zkuste to vyluštit, je to z filmu, to vám nebudu říkat, ale je to prostě film. No a uloučím se vám z oka. Tak, čau.